Toto výtvarná a literární soutěž je součástí projektu Marketing na dopravní výchova, který se snaží již několikátým rokem působit na nejen děti, ale také rodiče. Já musím říct, že každým rokem je toto soutěž větší a větší a v tom letošním roce se nám sešel opravdu rekordní počet prací, a to jak těch výtvarných, tak i těch literárních. V rámci dopravní výchovy se dětem věnujeme různým tématům a také jsme se rozhodli nebát se právě jejich pohledu na bezpečnou budoucnost. A právě z tohoto důvodu jsme otevřeli výtvarnou a literární soutěž na téma bezpečná doprava budoucnosti. V současné době zažíváme boom různých technologií, které se promítají i v dopravě, nejinak tomu bude i v budoucnosti, ale ten nejdůležitější faktor na komunikacích bude stále zůstávat, a to jsou samotní účastníci silničního provozu. Ta role toho řidiče, případně obecně účastníka silničního provozu, bude stejně důležitá, možná ještě důležitější, tak aby byl schopný v tom provozu adekvátně reagovat na ty situace, které přináší každodenní provoz.